Existuje naprosto unikátní dokument, který svědčí o tom, že sovětské rozvědky se aktivně zabývaly problémem UFO. Pátrání po tajných laboratořích nedaleko Moskvy, kde byly údajně soustředěny objekty neznámého původu z celé země. Byl na ní sestřelený objekt, podobný disku, a jednou stranou byl zarytý do země. Všechny tyto informace mají dodnes označení na nejvýš tajné. Rozvědky versus UFO ve čtvrtek ve 22.05 na CS Mystery.